Další otázka od Martina Houdy. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, proč ta stražená žena je pod policejní ochranou? Je pan Janoušek nebezpečný? Jaký je tam důvod? Jenom chci říct, že policejní ochrana je opatření, které nesouvisí jen s trestním řízením. Je to skutečně bezpečnostní opatření, kdy policie poskytuje ochranu v případě, že vyhodnotí, že tomu konkrétnímu člověkovi hrozí jakákoliv újma, samozřejmě na životě a na zdraví. Já ty důvody neznám, policejní ochranu neschvaluji. Předpokládám, že je to proto, že policie si vyhodnotila především i tak, jak jsem v médiích viděl na základě podnětu vietnamské komunity situaci, že by ta žena mohla být v ohrožení. Ten můj osobní názor je takový, že v tuto chvíli je to správné a myslím si, že i té ženě, která je poškozenou v trestním řízení a je vážně zraněná, tak minimálně pro její psychický stav je to určitě opatření, které je v pořádku. Říkala jste, že policejní ochranu neschvalujete, je tím myšlené, že to nepodepisujete, ano. Ne, že byste byl proti. Ano, samozřejmě. Formálně nepodepisuji. Ochraně. Je pan Janoušek nebezpečný? Jsou takové informace, a vy jste byl elitním policistou, jsou takové informace, že pan Janoušek může být nebezpečný v tomto smyslu, že je potřeba lidem, kteří se s ním dostanou do konfliktu, přidělovat policejní ochranu? Já na to těžko můžu reagovat, protože ta moje práce vůbec nesouvisí s tím, že bych posuzoval takovéto informace. To jsou skutečně policejní informace, takové ty tvrdé policejní informace, které má především policie a státní zástupce k dispozici. A předpokládám, že policie nemůže podcenit jakékoliv riziko a to, že tu ochranu přidělila, tak je pro mě v tuto chvíli zárukou, že se snaží té ženě poskytnout ochranu tak, jak je její povinností.